Takže čau lidi. Tak, dneska je tu Minecraft, ale nesmím vidět žlutou barvu. Takže si svět pojmenuju třeba nechci vidět budeme segram. Tak a dám create. Hele, já jsem v Mangrovech. Jsem v Mangrovech, tohle vypadá hodně. Tohle je hnědý, jo? A ovce. To je taky hnědá tohle. Tohle je zlatý. To si děláte srandu. Jako fakt? No tak to nic.